V minulém díle jste viděli. Proč jsme to tak neviděli od začátku, no nevadí. Tak to bych to radši zarovnal takhle. Židli a ono se nám to neto. Ono nám to už nebude padat, doufám. A vyřešeno, vidíte to? Aha, tady jsme to nedovychytali. Takhle to bude vést třeba, že jo. Gratulujeme k narození holčičky. Čau, já jsem se nečekal na Skinkeeper.cz a já vás vítám u dalšího po velmi dlouhé době let's play na hru The Sims 3. Naposledy byl díl na hru The Sims 3 fakt už dost dávno a abych pravdu řekl, tak si už úplně nepamatuju, u čeho jsme skončili. Aha, Lilie má koukám dítě další vlastně, no jo, 7 krásku. Já už jsem to fakt zapomněl, co se tu od posledního dílu skoro stalo. Nevadí. Tak co? Jdeme domů, ne? Běžte si domů, hele. Co ty tady stojíš? Běž domů taky. Tak. A my máme vlastně rozestavěný ten barák, že jo? Máme rozestavený, ale moc peněz teď koukám nemáme, takže tam to asi moc nepostavíme. Ale chtělo by to podívat se, jak je na tom ten dům teďkon, protože já už si to zase vůbec nepamatuju. Ou, vytáhl francouzský klíč a opravil televizi, no to jo. To se musíš podělit o vzpomínku, to je důležitý. No, tak si poplujte. Cože poplujou každý jinou lodí, i když plujou vlastně spolu. Stejným směrem. Oni si prostě vezmou každý vlastní loď určitě, o cože jo. O cože jo, hej, co? Ha? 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 Dobrý. No. A on je určitě v další lodi, že jo. No jasně, co jsem říkal, že jo. Oni prostě nemůžou plout. A potom tady mají naházený lodě na sebe. Nevím, co to má být, ale asi za chvilku přeplujeme někam dál, protože tady fakt takhle naházený lodě mít nechceme. Oni tady prostě tyto lodě zůstávají, tady prostě zůstane vždycky taxík. Nevadí, odplujeme dál. Co tady dělá tenhle? Nebo tadle? Paparazzi. Vyhoďte to někdo. Vyhoďte to někdo. Jedno. Radši tady necháme. To je úplně není, že tady paparazzi prostě nám lezou do baráku. Co je? A hlad. Jo, tak to by se o to někdo měl postarat. Co ty třeba? Rodinný plumbot. Poslouchám si vtip, na co to se vykašli. Cože potřebuje? Hlad, dobře, tak jí asi dej tadyhle, co asi když potřebuje jíst. Nakrmit na zemi. No. To je takový náš robot, který se stará o všechno. Všechno nejtěžší odezd dře a je to. Jak je to s věkama? Senior kočka, senior pes. Tadyhle jsou už taky seniori, tadyhle to ještě ne. Jo, vlastně nám to vyšlo jen tak úplně, že jo. Úplně jen tak, že máme dvě děti, že jo. Ono by se ještě mohli mít třetí, ale já myslím, že dvě nám stačí, ne, dvě děti. Takže jsme ještě... Ne, to nám stačí, navíc teď máme raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Počkej, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, no. Ještě jedno dítě bychom mohli mít, ale necháme to tak, já myslím, že nám to stačí teďkon. Tak. Dobře, tak Lilie, tadyhle někde bude potřebovat koupit novou postýlku, co? No jo, no jo. Tadyhle moc není místo jaksi pro dítě další, no, ale to nevadí, jo, to nevadí. Počkej, nemáme nějakou ještě v rodinném inventáři třeba postel? Nějakou dětskou, to bychom mohli mít. Já to vždycky schovával, jako že by se to někdy mohlo hodit. Když potom někdy, když jsme měli nouze o peníze, tak jsem to možná zase na oplátku prodal, no. Nikde nic, nikde nic. Nevidím to tady. Dobře, tak asi ne. To tolik knih? Vy jste to sebrali. Asi se radši nebudu ptát ani. Kolik to stojí? Jo, v pohodě, sice nemáme až tak moc peněz, ale tohle si dovolit ještě můžeme. Tak fajn. Možná bychom to mohli dát růžový, když je to pro holčičku. Když to má i tato. To je jedno, hoď to tam. Že máte dvě holky, tak fajn. Tak tam polož 7 krásku do té postýlky a bude to. Zase! Jako vážně. To prostě nepochopíte. Zase prostě, ona si zase tadyhle. Vždycky, když přinese dítě z porodnice, tak ono no, takhle chytne. A takhle ono se, to prostě není možný. To prostě není možný. Robote, do domů fí, protože tohle není možný. Tohle vážně není možný. No, vidíš to, co dělá? No, radši necháme. Hlavně, že teď strašně jakože strašně se odstará o to dítě, jakože hrozně, no. Ale jenom jakože. Jo, i robotu mi dávat pusu, no tak proč ne? Duch. No jo. Jo, zlato se jí vymstilo, no jo.
To stává, nevadí. Má už plnou tu dovednost alchymie? Nemá. Musíš si vylepšovat alchymii, to jsme přece vždycky se o to starali. Máš tady nějaký jídlo? A na spánek se vykašli, to není důležitý. Sněz tohle. Tak sněz to. Super ještě. Tak a potom si dáme bádat na to alchymii. Ať to naplno ovládneš tadyhle, máš to dokonce i jako sen. A třeba najdeš nějaký lektvar, který by tě mohl vrátit do normálu. Zjistíme a uvidíme. To jsem zvědavej teda. Co je? No pak to zvoní zase, jestli to je paparaz, tak mu neotvírejte. Kdo to je? Patrik Patel, to je jako kdo? Jako tady prostě chodí nějaký lidi najednou. Prostě na loď se tady jako, nevím co tady chtějí po nás, ale kašlem na ně. Tak ty si tady zkoumej alchymii. No, za chvilku už možná. Dokonce to i vyzkoumá úplně doplna. To by se docela hodilo. Takhle, děcka jsou v pohodě, ne? To si od ta kočka, co je, co je, co je, co to tady potřebuješ? Škrábání, energie, hlad, tak se najes a něco, ne? Neumím o sebe postarat, najes se, škrábej a běž spát. Vyřešeno. Tak, karlička, tady nějaký blbosti, kašli na tu kočku. A takhle je to v pohodě, co tenhle Adrián? Co ty tady zase děláš, hele, dej si jídlo, zbytky waflí a běž spát. To asi bude nejlepší. Tak, Lilie, ta spí, to je dobře. Takže se už můžeme jenom vodou starat. Ať to zkoumá. No, ty to půjde dobře, hele. Co pak máme tady? Už není mimoň, já myslím, že mu to ani nějak nevadí, ne? Já myslím, že mu to nevadí. Co? Na záchod? No, tak si dojdi, no. Když to musí bejt. Tak nedáš. Ale teď zase bádej nad alchymii, ať to vybádáš, hele. Mě teď napadá vlastně, že ona... Co, ona tu má starnutí na dospělý, jo? A na dospělou, aha. To by mě zajímalo, jak pak může být udělaný to, že jestli může umřít duch, jakože je starý už. Pro Adriána přijede už auto? On spí, ale nespí už? A ještě nespí. To se jakože strašně probudilo, že se vyspal. To ne, běž hezky spát zase. A ty Rose, nevím co tady zase, pauzuješ, hele, běž zpátky do práce. Co zase to dítě chce? Společenskost, doufám, že ten robot se... Jo, pochovat, jo, ten robot ví co dělat, takže to je v pohodě. Máme dobrýho robota. Teď se o to dítě postará. Lili má narozeniny, tak to je fajn. Cože, jo, to má vlastně už posl... kde senior? Ne, to se mi nechce. No jo, co se dá dělat, no. Co zase se tam stalo? Zvedl... Děcko... O, tak jo. Co zase se stalo, jakože něco někdo rozbil nebo co? Nevím, to je jedno. Tak, Rose, vyzkoumej to. No, tak to budeš ještě zkoumat nějakou dobu. Proč tam přesně to dítě řve? Už mám prostě jenom hlad zase. Jeje, ten robot se taky potřebuje nabít. Dobře, tak pochovej. Sice to nepotřebuje vlastně, no to vůbec nepotřebuje, tak pochovat to asi se tím nenají, tak bude láhev, bude to vyřešený. Tak co ty? Co se, zase si to zabalila? No jo no. Tak to je blbý. Tak ještě bádej nad alchymii. Toto dítě musí pořád řvát prostě, to není možný. To se pak nedá jaksi vydržet moc. Jo, pozdrav od tetičky Bernice. No jo. Tetička, stará dobrá tetička, kterou vůbec nikdy neviděli, neznají a vůbec nemají, nevadí. Pojďme se na rodokmen jen tak ze srandy. Mě štvené u toho rodokmenu, že tím, že jsme se přestěhovali do jiného sousedství, tak se trošku jaksi podělal rodokmen, takže tím pádem, když dáme tadyhle, tak oni jsou sice manželé a tady mají děti, ale nemají tam už takový ty vztahy, jakože třeba s, dejme tomu tím, Bobem, že jo. Úplně základatelem týhle tý celý rodiny. Ty krásu, musíš jít do práce. Do háje. Tak to si docela podělal. Nevadí. Vůbec to nevadí. Co ty zase děláš? Bádej nad alchymii. Já nevím, co ona pořád chce. Bádej nad to alchymii, ať to vybádáš pořádně. Ona nemá zaměstnání teď, jo? To nevadí.
Plánuju, že možná, ale ještě si nejsem jistý, ale možná až vyjde Sims 4, tak budu natáčet na Sims 4 zase. Ale ještě nevím, uvidíme, jaký to bude, jo, takže to se ještě uvidí. Kdo to pustil? Vypněte to. Dík. Nevím, jestli to není náhodou copyright hudba. Sice hudba asi před nějakým rokem 1950 nebo kolik, nebo 1940 by měla být už, jakože se dáno používat, ale sice nikdy nevíte. A ty taxíky mě tady už fakt štvou, takže se brzo přestěhuje. To jako tady pořád je sněhulák? Jo, ono teprve teď je jaro vlastně, že jo. Jo, já jsem to vlastně přenastavil, že zima a podzim tady nebude, protože ono je to, cože? Obchodní schopnosti, kterými Adrian O'Neill polívá, by se dobře uplatnili v politice. Jo, takhle, jo. To je docela urážející teda, ale tak dobře. Chtěl by Adrian přijmout v pozici asistent volební kampaně pracovní úroveň 3 a vzdát se tak své nynější pozice archivář pracovní pozice 2. Teda pracovní zařazení 2. Ej, ale, a co plat třeba? To tady jako nenapíšete? Ale možná by mohl. Ale se jako on, že by šel do politiky. Kašli na politiku, nebo jo? A jo. Jasně. Tak dobře, změnil si kariéru. Dobře, je asistent volební kampaně. Doufám, že bere víc peněz. Nepamatuju si vůbec, kolik měl předtím kam, tam plat, takže nevím. Vybral si kariéru. Jo, jasně. Skončil v práci. No jasně. 33, no ty krosu. Trénovat školní pokřik? Cože? Jak to trénuješ? Jasně, běžně na ulici takhle lidi, to je úplně normální, no, to je úplně v pohodě. Takže teď do práce nemáš jít, jo, až za 20 hodin, tak fajn. Jsi se z toho moc neviděl teď, ale to nevadí. Nemůžeš se ještě někde pozbírat peníze 200, to by se možná hodilo. Jo, to on tam nemusí, to se prostě pozbírali sami. Prostě sbíráme peníze, jen tak. Fajn, tak jo, tadyhle máme Rose. Tak co, kdo to zase pustil? Řekněte mi, kdo to zase pustil, to tady ten pes tam pustil, nebo co jako? Vypnout? Tak a považte se to pouštět, nebo to prodám. Zakážu nějak tam, dám to tomu psovi za úkol hlídat, aby tam nikdo s tím nic nedělal. To není až tak špatný nápad. A on by tam pak umřel hlady. Že by pořád věrně hlídal a... Oh, 1450, jo, to ty platí docela dost. Ona má docela dobrý plat, jo. Bary na alchymii, ne? Co tady jako děláš? Jako máš trošku hlad a tak, ale to nevadí, ne? To přežiješ. Možná. Fajn, ona. Si tadyhle hraje stolní fotbálek sama se sebou. Sama se sebou, jo. To je fajn. A jako ten druhý tým hraje sám, nebo jak je to? No, to nevadí. Je to pustili televizi. Jo, to je super pořád, to je takový kvalitní pořád hrozně, no. No, tak se dívej, když ti to baví. Já se pojám tady co Rose. Jo, bádá pořád. Ale za chvilku už to vybádáš úplně, tak se ještě snaž chvíli. Jako se nemá to zlato tady? Hmm, tak to už pro něj. No to se krásně najíš, máš hlad a ty si jdeš dát ledovou tříšť. To je taky logický, že jo. Máme ještě nějaký zbytky? Už nemáme zbytky? Už není nic, co bys mohla dojíst? Tak si dej rychlý jídlo, lupinky. To ti stačí teďkon. Oh, opravil počítač, on tam pořád něco opravuje. Ani jsem nevěděl, že to bylo zničený. Viděla ducha, dítě vidělo ducha. Bude mít špatný sny potom. A to je její příbuzné, to se prostě musí zvyknout. To je úplně normální takhle, to je úplně běžný. Jo, ty se spolu dobře bavěj. Prostě robot a duch se bavěj, to je taky běžný. A ještě se přitom dívají na televizi. No, hoď to tam, nemusíš to vůbec uklízet, to prostě je úplně v pohodě. Máš tu koupelnu, jo, vlastně ty máš dokonce svoji vlastní koupelnu. Já nemohu udělat prostě dětský pokoj, ne, já musel udělat každému zvlášť koupelnu. To by šlo možná přestavit tu koupelnu na pokoji, ale kašlem na to, protože stejně děláme na tom baráku.
Ne, nepůjdeš spát, žádný takový. Běž se radši vykoupat. Běž se vykoupat, co oni? Jo, oni mají jenom sprchovový kout a ona má jenom banu. Měli jste mít oboje. To nevadí. A už se nám hromadí zase peníze, docela rychle se tam vydělává, protože... No tak ona třeba, dejme tomu, Lilie má dobrý plat, že jo, a ještě k tomu tam máme nějaký ten podnik vlastníme, nebo víc podniků vlastníme, takže... To nám taky slušně vydělává. Tak si odskoč, dobře. A udělej si kafíčko. Takhle, banánová káva s čokoládovou čím, s čokoládovým čím, šlehačkou, jo takhle jo, tak fajn. Tak to vypij. A můžeš bádat na alchymii. Pij, pij, pij. Hoď to do sebe. OK. Tak fajn. Teď můžeš bádat na alchymii. No, tak možná to dokonce i zvládneš. Ještě zbývá jenom trošku. To dáš. Zbývá jenom trošku. To přesně. Máš zase za problém. Ještě ti nevyprchal kofein. Já teď nevím, co přesně, proč ona vždycky přestane po chvilce. Se říká jako, že už to je zbytečné, ale není to zbytečné, ještě to nemáš na vrcholu, takže ještě makej trošku a za chvilku budeš mít takhle 5000 spodů a ještě k tomu budeš mít tohle plný a možná konečně vyzkoumáš nějaký ten elixír nebo něco, že by se z tebe mohl stát normální člověk, ale nevím, jestli to tadyhle v této tý dovednosti je, ale prostě je to její taková naděje, jedna z mála, jak se dostat zpátky na člověka. Spřátelila se s celebritou jménem Lilie, O'Neill. Tak fajn. Jo, kdyby ona vyzkoumala ten elixir, tak by to bylo super, protože... Zablešení, je. Pse, co jsi zase dělal? Nechceme vědět radši. Tohle dítě zase má nějaký problémy? Co máš za problémy? Přesně. Mořská nemoc? Ohoho, no jo. Ale děti jsou přece zvyklí na houpání, ne? No, tak asi ne, prej. Tak tohle prej už asi moc. Tak... Tak, pochovej. Tak, ona zatím bude dál zkoumat. Co? Ne, narozeniny? No tak jo, no. Ne, ona už bude stará, Lilie, ty krása. No a co se dá dělat, no? Čas prostě plyne, no. To je strašně to plyne, tyjo. Já už ani nevím, kolika to je generace. Druhá. Nebo jako ty děti už jsou třetí generace naše celkově, ne? Nebo ne? No to vypadá úžasně, má krásnou plufinu. Super. Teď ji bude muset zase měnit úplně kompletně oblečení a vlasy a všechno, protože tam bude mít zase něco šílenýho. A já si nebudu pamatovat, co měla předtím asi. Asi určitě. Nevadí. Každopádně tohle ji musíme změnit. To je nutný. Ale nejdřív... Ať tady dlesta si... Co zase? Ty to zase přestáváš? Je, dobře. Tak si zase dej bananovou kávu s čokoládovou šlehačkou. Makej. A pak si dáme bádat na alchymii. Tak. Tady to je zase super špinavý. To nevadí. Tak, vypij to. Tak, super. A můžeš pokračovat zase. Hele, už se blížíš k cíli. Už se blížíš k cíli. A doufej, že tam potom na té 10. úrovni vyzkoumáš nějaký ten elixír, který by tě mohl dostat do normálu zase. Ty krásně doufám, že tam taky elixír je, no. Ale to zjistíme sami snad brzy. No, už jenom kousek ti zbývá. To zase. Aha, nevím teda přesně, co to bylo. Jo, Alfonso Alto a Adrian O'Neill už nejsou přátelé, sice vůbec neznám, ale to nevadí. Tak, co, proč to necháváš? Už ti fakt kousek zbývá, to musíš zvládnout, ale ještě. To dáš. A pak musíš ještě vyzkoumat nějakých pár elixírů. Jakože doufejme, že tam budou nějaký ty úplně ultra super. Co? Zase? To bylo nějak rychlý teďko, ne? Jakože moc dlouho ti nevydržel ten kofein. Tak to nevadí. Tak si zase napij. Co zase to dítě chce? No pořád něco musí mít. Hygiena a společenskost. Napadne ho, co chce? Jo, napadne. A teď mu jde ještě pochovat. Dobře, tak ne, no. Tak vyměníš mnou plynu a pochovat. OK, OK. Tak. Tadyhle. Oh.
A Taylor Rose. Tak co? Bude to už? Jo. No super. Ale už by tady mohlo naskočit pomalu. Pomaličku by mohlo. No, tak chvilku budeš naplno, na plný úrovni. Co chceš tady? Zajít za úplňku na hřbitov, no to je super nápad. No tak jako k tomu duchovi by se to i hodilo. To ona zase řve to dítě, když je v boji. Oh. Vytvořit 20 elixirů, no to je super. Dobrý přání, ale fajn. Blahopřejeme Rouks, nezahalila a jí dovednost. Alchymie se zvyšuje na 10. úroveň, rozmíření vydaří celou várku elixirů. Někdy se zadaří vytvořit i 3 elixiry na jeden pokus. No to je fajn. Stala se, jo, mistrní oboru. Tak ale to ještě pokračuj, protože určitě objeví spoustu elixirů na tomhle. Cože, co to je? Sérum násobící přání? Cože? To by mě zajímalo, v čem to přesně spočívá, jestli to jako zvýší třeba body za tohle. To by bylo hustý. No, ještě něco tam bude určitě. Hej. Další? Požehnání víl v láhvi? Jakože se bude moct stát vílou? Teď už začínají ty nejlepší na elixíry. Ty, který jsme chtěli vždycky umět vytvořit. Jo, ona původně to začala kvůli tomu, že chtěla být něco. Chtěli jsme vyzkoušet být. Hej! No tak si jo, teď dojdi no. Ona to začala vlastně ty elixíry hlavně kvůli tomu, že jsme chtěli se stát něčím, nevím čím už, ale. Velký hlad zase pro změnu. Jak jsou tam ty jakože speciální bytosti. Nakonec jsme se stali speciální bytosti, ale ne úplně takovou, jakou jsme se představili, protože duchem rozhodně být asi nechtěla, mám takový dojem. Asi ne. Co tady? Za hodinu pro něj přijde auto, tak penízky se pozbírají, dobře. Tak, co pak bude dalšího? Já myslím, že tady bude ještě asi docela dost elixíru. Je to dost pravděpodobný, si myslím. Tak co pak? Midasův dotek, co to přesně nevím, ale to nevadí. Co zase přistala, nemůžeš pokračovat prostě do nekonečna? Já dám pořád pohádat na tachy, pořád dokola. No, to bude nejlepší. What? To jsem teda nechtěl fakt. Bádat tam tachy, měl jsem namíchat elixir, jsem nechtěl. Tak, bádat na tachy, co to dítě zase chce? Co přesně chce? Zase společenskost? No dobře, robot se o to postará. Společenskost, pochovej. Hraj si. No. Ten robot je určitě úplně nadšený. No, třeba ho to baví. Kdo ví? Nějaký nový elixir by to chtělo. Jo? Aha. Tak to není ten, to není to, co jsem přesně chtěl. Nevadí. O, 35% sleva. Cože, zase už potřebuješ pít kafe? Zase to banánový s tou čokoládovou šláčkou, že se ti to nepřepilo už. No, možná jsme tam mohli změnit dát jiný, ale to nevím. Co dělám, ne? Žádný namíchat elixir, vybarat na to alchymii. Tak. A maky. Jsem zvědavý, co tam ještě bude. Jaký elixir ještě objeví? Ha. Jestli tam ještě nějaký jsou, ale tak to by nám snad napsalo, že už žádný nejde objevit. Doufám, že už objevila všechny elixíry. To by mohlo to tam když tak napsat. O, to zjistíme. Tak to není to, co jsem původně myslel. Mazlíček v rukou, no a je tam záběr na skleněnou zeď. No to nevadí. O, to zvládá nějak, zvládají to nějak, ten robot to nějak se o to postará, ne? Doufám. Tak co? Je tam ještě nějaký elixír určitě, že jo? Ten nejlepší elixír ještě přichází, že jo? Musíš se víc snažit ještě. Co zase tadyhle to dítě chce? Spát? Tak spí no. Jednoduchý řešení. Naprosto jednoduchý. Tak co? Jak jde alchymie? Má chuť si jen toho popovídat. O, poklidně, v pohodě. Není problém. Zase potřebuješ kafe, ale nic si nevyzkoumala teďkon. To není fér. Co je tohle přesně? Co to je? No a se jí tu prostě válej diamanty najednou. To je dobrý no, ve sklepě prostě najednou diamanty, to je v pohodě. Teda ve sklepě, no spíš v podpalubí.
bádá nad alchymí dále, nikde nic. Nic zatím nesnašla. Ještě jí dáme chvíli, ať, ale když tak to bude asi znamenat, že máme už... Počkej, možná to zjistíme někde. Když dáme tadyhle, tak tadyhle bude někde... Ne, objevené alchymistické recepty 37 ze 44, tak to nemáme všechny určitě. To 100% nemáme objevený všechny. Nevím proč, třeba některý musí... Jo, něco našla? Asi ne. Nevím, třeba to trvá díl některý ty recepty, že jsou prostě náročnější. Doručte dokumenty. A tak jo. Zvýšení platu, no to se vždycky hodí. Tak doruč dokumenty. To se bude hodit. No a tak když mu zvýšej plát, tak proč to neudělat, jo? Zase nic? Jo, že by? No ale to jenom, že si vydělal. Ale žádný nový elixír, jo? Žádnej. Jak je tohle možný? Nějaký ještě ultra special? To chce určitě. Toto bylo za kraval, bouřka. Vaše provedení této maskovací akce byla prostě dokonalé. Jste opravdový politický profesionál, o vašich zásluhách se sice veřejnost nedozví, to je dobře, ale vyšší plat vám určitě neunikne, vlastně prostě zvýšili mu plat. Jo. Jako vážně. Protože oni mu prostě zvýšejí plat o jeden simoleon. To stálo za to hodně. Za tu úsilí to fakt stálo. Hrozně. Si dej hele nějaký kafe. Vyzkoušet něco jiného, ano. Hej, co je? Dobrý. Třeba... No, so... Ne, to je ne. Latte s chutí bílé čokolády a s karamelovými spirálkami. No, tak to zkus. Třetí to dodá víc energie, jakože o tom pochybu. A bádej potom na alchymii. Dostal 3 ráno, no to je... O jeden simoleon, to je hodně. To je fakt hodně. Tak se napij. A... Teď. Makej. Ty krásu, no tomu fakt tak přidali, že to není možný. By už mohli pak jít taky do důchodu, co? By mohli. Ale zase já chci, aby taky ještě víc nějak dosáhli, kolik jim zbývá tak času, jo, to je ještě v pohodě. To je ta bouřka tam venku nějaká úplně šílená. Ne, to nepotřebuješ. Musíš vyzkoumat něco ještě. Nic? Tak to mě zajímalo, jak se ty recepty získávají, jestli to nejde už. Tadyhle jakože vybádat. Tak jak se získají ty recepty? Možná se musím někde koupit. Že tady mi nepřijde, že by. Počkáme až do vypršení, jestli do té doby něco neobjeví. Tak dobře, tak si odskoč. Odskoč si. Tak. OK. A teďko, no, tak já jí dám asi spát, tak pořád nepije to kafe. Tak a potom další, nebo další den, prostě až se vyspí, takže to bude další den. Proč si jdeš dát? Dej si salát radši, to je zdravější. No, je to dobrý, že jo, je to hodně dobrý. No, tak se ještě daj. V pohodě. Tak a teďkon ti dám teda, ať se jdeš vyspat. Tak, jdeš spát, fajn. Co tady mám novýho? Zase ducha, no, prostě. Prostě duchové tady všude jsou, no. To se nedá nic dělat. Hele, já bych tyhle ty změnil vlasy, protože tyhle vlasy jsou fakt šílený. Takže pojď sem. Změň si vzhled, hele. To byla jakože promočená, nevím teda z čeho, ale nevadí. Tyjo, tam nějak trošičku víc bylo vody. Mají trošičku zničenější sprchu, nevadí. Tak vlasy. Já nevím, ale co to měla. No, nemusíme jí dávat to stejný. Můžeme jí dát klidně něco jít. Jasně. Nebo tak, no, vyřešeno. To je taky dobrý. A já bych jí rád dal asi to stejný, co měla předtím. Já bych si ale nepamatuju, co to bylo. Co to měla předtím, tyjo. Neměla tohle náhodou? Jistý si nejsem, ale já, možná je možný, že jo. Ani nevím, ale jako barvu měla vlasu, což je blbý. Asi blondětou, že jo? Jo, já myslím, že jo. Tak jo, tak jí dáme takhle. Možná by to byla přímo tahle barva, tak jí to dáme takhle. Možná to není úplně stejný, ale to nevadí. A tohle dáme hnědo černý.
To vypadá divně, tak to dáme takhle. A... ještě možná nějaký make-up trochu, ale to má stejný jako měla předtím. To bych možná nechal takhle. Nebo to trošku poupravit. Možná trošičku jo, cože, co to je za nový. Tak to tady fakt nebylo předtím. To jsem nějak neviděl vůbec. Čekat. Jo, nemá vůbec žádnou rtěnku. Taky nějakou dáme. A trošku... nějak ještě méně silnou takhle, že by... jo. No, tak tady fakt z toho nic. Jo, to necháme asi tak nějak. A to obočí mi tam přijde nějaký divný. Já si totiž nejsem jistý, co měla přesně. Nevím, no, jako může mi dát ještě jiný účes, ale... tohle ne, to má ta... Rose, myslím, že tenhle účes. Tak, co třeba... tohle? Ne, to je všechno takový, co tohle? Ne, to je všechno takový jiný. Tohle? Taky ne, to je všechno moc krátký. Tohle bych měl, možná tohle přímo měla. Jo, tak jí to dáme tohle. A já ještě dám uložit. Radši. Já chci dělat tak průběžný uložení různě. Jako těch semíků přímo. Ono to je takový lepší, přece když máme v každém věku ty semíky uložené. Nevím, jestli máme všechny v každém věku, ale aspoň zhruba. Snad máme. Tak, OK. No, já se s vámi pro ten let's play už rozloučím. Pokud se vám tadyhle to video líbilo, ohodnoťte video lajkem. Pokud chcete být informovaný o dalších videích z kanálu GameKeepers.cz, dejte odběr nebo subscribe, já se na vás budu těšit zase u dalších dílů. Doufám, že další díl ze hry do Sims 3 nebude zase za takovou dlouhou dobu, jako byl tenhle ten, protože prostě jsem na Sims 3, nevím, jestli jsem neměl náladu, ale jak jsem na Sims 3, nevím, jestli jsem neměl, si řekl, mohl bych natočit Sims 3, ale pak jsem si řekl, tak natočím zase něco jiného. No a teď jsem se k tomu dostal, tak doufám, že díl Sims 3 další bude velmi brzy. Pro tento let's play se s vámi už ale loučím, těšte se na další díl a já se na vás budu tedy těšit. Loučím se a čau.